To je past. Takže trochu Já jsem na tom nekopej profi. do toho, kámo. Ha! Ah! Sorry. Nazdar, zdar, lidi, zdraví vás Raider a... Nero? Ano, ty jsi mě schodil. Proč jsi spadl? Ty jsi mě schodil. Ne, ty jsi zakopl a spadl. Ty jsi fakt blázen, ty. A my vás vítáme u druhého dílu z Crazy Craftu. A teďka nás tady čeká cesta, jak se dostat ven. Jo, musím se asi dostat teda. A záhadným způsobem se tady udělal portál do Netheru. A přidal jsi tu postel. Ta postel se to objevila jak? Já nevím, nějaký čarodějí. A já vůbec si nepamatuji, jestli ten portál tu byl, jakože byl. A vůbec nevím, kurva zničil. A jako, já to nechápu, já jsem musel podívat na ten první díl, prostě jsme se připojili na server a najednou se tady objevil portál. Buď tady byl ten obsidian, jakoby, že ten portál postavený a láva to zapálila, anebo tady přišel nějaký čaroděj Copperfield a přitáhl tady nějaký portál. A donesl portál. A donesu posta. Pak jsi tu vyspal a proč jsi zase skočil dolů? Spadl, pak odešel. Máš nějaké jídlo? Já potřebuji nějaký food. Mám jeden steak, který právě teďka... Já mám meruňky, kámo, takže já si dodám. Papa, meruňky, papa, meruňky. Mám jabko. Ty meruňky mě nevystačily, takže to mám ještě maso. Sorry. Tady mám taky maso, chudáci bez jídla. Tak jdeme, pojď. Počkej, tady je láva vlastně. Tam a kudy? Já bych šel vlastní cestou. A jakou? Follow me. OK, následuj tě. Jdem na to. Kopu. Jo, tak my se tady počkáme, než to vykopeš. Dobře, tak pokud to popíš, mám vlastně lopatku. Držím ti palce, Nero. Dík. Ty už máš ironovou lopatu? Jo, ale nevím odkud. Jo, tak to je dobrý. Proč jsi to někdo krklu? Jaký prase. Tak jo, tak musím teda nahoře a jdem něco najít. No já čekám, vidím tomu zatím. Já taky kámo, ten nevidím. Hej, já mám prostě chuť spavnout tu mobzilu. No že bys mi jakože položil přímo za mě spavnul, to by bylo docela nepříjemný. Ne, to potom někdy, že až si ji zabijeme prostě. Skáču, aha neskáču, vyjelo mi tady nějaké okýnko, protože to nejde, mě to nejde zavřít, jo dobrý. Ok, jsem tu. Já potřebuji nedo bloky. Jdej. Pojď mi. No, já ti udělám tady takhle. Jsem viděl jeden. Co děláš? Ty máš žebřík. Prostě děláš tak složitě, nemůžeš mi doma hodit bloky, mi tady dává žebřík. Ale to jak vypadá? Kámo, jsme venku. Nice, tak to teď. Prostě hoří ten blok, to je jedno. No nevím, kde se někam vydat. Tak jo, jdem prostě za nosem rovnou. Pojď. Koukali jsme už do toho, jestli tam nějaká česta v tom, v té vesnici. A myslím, že jo, nevím. Ne. Je, proč je po mně? Jdi do zadku, hej. Jdi tě zachránit. Já potřebuji zase jídlo. Pojď, follow me, já tě někam zavedu. Já mám rybu. OK. Ryba, roba, tu. Já, že ho mi dal pěstí. A jsem jí snědl, kámo. OK. Mám iron. Jak to zabil, ne, prostě. Potřebujeme jídlo docela, no. No a nějaký lucky block třeba by se hodil, víš jak. Tak já právě teďka hledám, no, já. Mám na to čuch. Jo, dobrý čuch. Mohu na to, já to kámo někde, nevím ty vole. Proč si je tak fuku najdem, já bych to tady pročekoval, tady je nějaká vesnice. Jo, tady tam je Ender děda. Jo, ale toho teďka nehledáme. Chceš si ho sejmout? Protože já už já jsem za ně proměněný za toho jednoho vlastně. A ne, Ender dědu ne, já nechám chudáka. Ok, proč tady týpek se skinem? Má na zádech monster. Já reklamu na monster. Hej, oni po mě nejdou, oni mi mají rádi, protože jsem jejich děda. Ty vole. Tady hledám lucky block a zatím nic. Tak když tak porodní nevěřte... Mám lucky block. Jo, dobrý ne, ty řekneš. Hledám lucky block a zatím nic a pak jenom. Mám lucky block. Já jsem ho viděl dáli. To je porodní. Hello. Nice, já ho otevřu, jo, můžu? Tak jo, jdi do toho. Dneska se cítím, že to mám v ruce, prostě to štěstí. To štěstěnu. Takže jdu na to. Jsi připravený? Come on, raz, dva, tři. Hej, nezničí se to o ten kaktus, doufám. Ale jo. Znič ho radši. Já bych, nebyl bych rád, kdybych to zničil a najednou by se to zničilo ten kaktus. To je fail. Tak jdeme na to. Otoč se zády, já ti řeknu, co to bude. Rady, ty máš ten mobil. Je to stříň, já vzučí ti ten mobil, co dost. Celou dobu? Celou dobu ne, teďka to začalo trochu. Jo, protože já jsem měl blízko.
No, no, tak ono. Sorry, omlouvám se, jestli jsi slyšel signály. Jsi otočený? Jo, jo. Hej, proč jsi to otočil? Nekoukej. Nekoukej, napoj se. Jdu na to. Nekoukej, nekoukej. Ne! Já ti řeknu. Dobrý, můžeš si to říct. Tak dík, no. Já mám nic není, akorát chleba, který se mi hodil. A čestka. A potřebujeme jít docela. Tak jdem rovnou za nosem po druhé. Hej, tady je bažina, tam je baráček. Tam určitě co bude. Tam bude Ježibaba. Myslíš? Zabečilo. Tam je co skleněného vzadu. A jo, tam je co je. Jo, tady je Ježibaba. Jo? Mhm. Pěkná, viď? Se to tam čiluje. Se někde spí. A dobře spí, kámo. No trošku je mrtvá, bych řekl. Tak je mrtvá, no. I proč mi rychle ubývá hunger? Mě taky docela, to kámo jede teďka, ke fofry. Koukám dolů, a tam něco je! Tam jsou diamondy, letí. Hejbe se to... Jsem tu. Co se tam hejbe tím ocáskem, hej? Jážeši, tak jú, já to zabiju. Proč se zabijíš netka, hej? A to tady dva, jak si já chcím proměnu. Dobrý, no, tak ještě, že tam jsou dva, kdyby tam byl jeden, aby to bylo zákeřný. Ten druhý je pro tebe. Co to je, hej? Jaké modré monstrum? Moskvíto plant, okej, okay, nevím co to je, ale okej. Okay. Sakra, musím to už zabít. Ty to tam zabíš tak dlouho, jo? To má 100 hápek. Haha, mám to. Jak to může mít 100 hápek, taková malá potvora. No, taky nechápu. Palca dobrá. No nic, ale jdu pro diamondy. Prej, docela dobrá. Ježiš, tam jsou, ježišmarja! Co tam je? 100 diamondů na mě vyskočilo asi 10 mravenců. Jo, okej. Já tady jdu tady... Oni prostě vyskočili. Tady je nějaký chrám. Já půjdu za tebou hnedka, já... Absolutně tak... nechápu ten styl těch hápek, ale teďka mám už třetí asi jakoby ten bar a mám no, no. Tam jakoby dva. Jestli vykopu zas a... Jo! Vyskočilo na mě dalších 20 mravenců. Super. No, povídej. To jsou fake diamondys. Nech padají mravenci. OK, jdu za tebou. To jsou fakeové? Jo, ty chceš vykopat. A diamondy ti nepadají? Ne, to nevypadlo. Okay, nebo, no. Já, nebo se žrali, no, tak pojď, jestli chceš, tak se portni, sice někdo tam říká, že nemáme používat porty, ale tak jako je to lepší. Je to rychlejší. No, je to rychlejší a než abyste zbytečně čekali, tady to je past, vej, to je jasný. To je past. Takže tohle nekopej do toho, kámo. Sorry. Promiň, já jsem tě chtěl zabít. Nekopej do toho, to je past. No co, tak je to crazy craft, taky můžu trošku potrolit no, tady. Crazy. Jo, já nemůžu skákat, kámo. Kdyby to tak naportlo. Cože? To vypadá, jako by tady prošla Godzilla. Hele, kámo, víš, co jsem našel? Naše starý kamarády, škorpiony. Tam jsou ty chesty, tam budou možná nějaký věci dobrý, tak pojď. Okej. Okay. Zajímalo by mě, kde se, že? No to vypadalo, jako by tam bouchla atomovka. Proč slyším žábu? Žába kvaky kvák, kde, a kde na to? Kde je, hej? Hello my friends! Oni kvákají škorpiony, nebo what the fuck? No asi jo, co dali na kvák. Jaže, mě roztomile, já zabiju. Já se jdu proměnit, kámo, zpátky a jde pro mě vězeň. Kama, tam nemůžu jít. Aha, já jsem proměněný, jak chci, že to nemůžeš jít? Protože zase bych tam surfoval, ty vole. Tam je česta, kámo. Je, já surfuju! Pomoc, pomoc! Nero! Surf jak jede. Dobrý, Nero, pomoc mi. Nero, portni mě, portni mě! Už na to. Já jsem umřel už. Čuju, jsi tu. Proč to právě proběhla Godzilla? No, proč? Můžeš mi říct, můžeš mi říct, kde to sakra jsem, nebyla tady Mobzilla? Já nevím. Tady teprve rozkopanej, tady jezdil bagr, ne? Já ti bagr tam jel, ty vole. Je tady někdo otvíral lucky bloky, nebo co to je, hej? Já nevím, jsem úplně rozbořený. What the fuck? Tady někdo otvíral fakt lucky bloky? Tady doma byl nějaký týpek a otvíral si tu lucky bloky, nebo nevím. A nero, tady někdo. Já fakt nevím, nepřipomne se tu někdo. Kamo, mě to prostě vajtli zračí. Po nějaký fanoušek, kde jsou, to je... Nechci mě portnout, já se tady nechci být v tom rozpadlý. Dík. Když to vyjde, tak budu muset zapnout lucky bloky. Teda ne lucky bloky, budu muset zapnout toho whitelist. OK. No nic, ale já bych tam šel nějak tajemně. Česta je tamhle. Au, jo, oni jdou po mně už. Ono to nejde moc rozkopat, no nic. Proč jdou po mně? Ono to nejde no, vůbec rozkopat. No jde, ale pomalu. Tak kopem, já kopu, kámo. Jo. Kopu to. Já, on mi to zrušil. Já, on mi dal pěstí ten škorpion. Jo, mě prostě nenechaj.
Kam tam vběhnu na ferovku, se nebojím. Já otevřu rychle tu Oni kámo kvákají ty škorpioni, odkdy? Kvákají, já nevím, jak rovinka, ne? Jsi kváknul vždycky. Můžou kvákat, dobře to vyjela Krysa. Já tam chci ale tu čestu, kámo. Ale nech to na mě, nech to na mě. Ok, nechám to na tebe. 3, 2, 1. Počkej, no mi napisky. Slyšel jsi to? Jsi zabil tu Krysu, ale to by kdyby si usrala proti mě. Taký zvuk úplně. Nechám to na tebe, naběhni tam. Kdyby ten co prolítlo. Dobrý, kašli na to, tak já tam naběhnu. Ej, ne, oni, já to na to. Oni vyhazují tu Krysu furt, ej. Vždycky vyletí Krysa jedna. Na to. Já to kámo tam tady nedostaču. To je trochu větší teror. To bych úplně hodně, ej, proč mi Krysy? Taková XP forma. Já jsem tě hitnul, musíme to takticky. Protože Nero je trošku chytrý Hošan, nebo spíš naopak a máme zaplutý ten PvPčku, to máme zaplý. Jo. Takže já ho můžu v klidku hitnout a mě taky. Pěstný, Nero, nehituj mě. Jo, tady skáče ta žába! Oni mě vždycky odkopnou pryč. Tam nejde jít, kámo. Kámo, tady skočila prostě žába a já nevím, kde je. Proč jsi zabil škorpion? Ok, Nero, musíme se to nějak dostat. Tak jo, musím to tak takticky prostě, jak říkám, a to se kámo nedá, jich tam je trošku více. No, to se trošku naspawnovali už. Jo, ne, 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 prosím, ne, já tam nechci klouzat. Okay, Nero, já jsem proměněný v nich, v jo, jo, ty jdeš, ty já jsem venku! Čau. Jsem venku. Budu proměněný, nevím co jsem, počkej, já se podívám. Jo, jsem Krysa. Nezabíjí mě. Ale jdu na to, za tebe portu, jo. Jdem takticky. Počkej, nejdře. Proč tam jedeš? Jo, poměrej Krysa. Jo, no to nejde rozkopat, sorry. Hej, já jsem Krysa, takže já tam naběhnu, jo? Nero, jsi připravený? Okej. Okay. Okay. Já jsem spadl. Jdu to otevřít, 3, 2, 1. Ježi, ne, tak ne. To nejde otevřít, Vedre. Jak to? Jo, oha, to nejde. Jo, tam je blok. Já to rozkopu, čekej. Kašma, to rozkopu, za chvilku to je. Trval to jako kdyby to ty vole, kdyby kopal rukou to odbylo. Já ti jdu pomoct. Neboj, to už bude. Já jsem musel proměnit. Teď na to jdem fakt takticky. Slyším, jak se proměňoval. Nesmí mě to zdržovat. Jo. Hele, mám to rozkop, mám to otevřit, jestli to bude nějak... Shit, úplně. Hele, mám to. Co tam nějaké dobré věci? Jo. Co? Co tam je? Pojď no, to chci vědět. No, tak mi pomoc, ne, oni mi tady zabijí úplně. Do prčícu. Zabijou Krysy, hej. Proti, proti mě, jsi tu topím. Tak jo, počkej, jsi tady, čau. Jo, ty půjdeš do bitky. Co tam bylo? Tak jo, chytej. Takže se rozdělíme, tady máš půlku a tady máš půlku. Máš to pozitivně, máš kytičku. Já jsem hodil kytky. No, tam byly kytky. Jsi až srandu, ne země. Jaký květinu, jak v květinářství. Kámo, si dáš stranu. My se vyštveme 10 minut s tímhle. A to jsou kytky. Tak to se vyplatí. To je jako vážně. To je v pytli. Nevzal jsi to pro sebe a děláš tička. Pak tam jsou ještě kosti, myslím a to. A sticky, stejné sticky, stringy. Okej. Okay. To je v pytli. Já bych našel ještě lucky block nejradši nějaký pěkný. Tak můžeme jako se ještě projít, no. Projdeme tady. Pak budeme do třetího dílu se bude muset najít místo, kde se zabydle, no. To už najdeme do toho doby, určitě nám můžete napsat, jako kdyby to bylo lepší jde nahoře, nebo někde jde v lesích, na nebo na poušti. Takový tady to někde v džungli. No, někde v džungli, prostě určitě nám napište do komentů, protože vždycky se bude hodit nějaká rada. Přesně tak, to samozřejmě. Procházím to kámo tady, pak když něco najdeš, tak mě prostě portni. Okej, okay. Nebo se s tím štvát, prostě tě portnu. Jo. A jinak můžete mi napsat, co třeba děláte teďka právě, protože já jsem šel teďka pěšky. Co děláte teďka právě a někdo bude na záchodě co... Protože já jsem teďka šel pěšky jakoby a úplně strašný horko, tyjo. Prostě co děláte v tomhle horku jakoby. Určitě nejste všichni jenom u počítačů nebo tak, to by mě zajímalo, co jako děláte. Protože to je strašný horko, jej. Je hrozný, no. Já jsem něco našel, nějaký parkour tady, nebo what the fuck? Ty parkour, jo. Já vidím no, měsíc. Já taky našel něco, Rejdre. Našel jsem Dungeon, Dungeon. Jo, dobrý Dungeon, já si chci pro mě něco lítacího. Proč mě portuješ? Sorry, tak napiš lomeno back, já myslím, že chceš portnout, říkáš, že mám portnout hnedka. Blázne. Lomeno back. To nefunguje. A funguje.
Jo, aha, už jo. Tady jsou Vietnam teda ty... Přitkáte někde v té restauraci. Jsou vězni, počkej chvilka, si chci vyletět nahoru, já si chci proměnit něco lítacího. Jde to kalhoty. Já nemám nic lítacího, děláš si mi srandu. Raider Ender čestka, tu beru apostel. Give me něco lítacího. A dřevo, prostě dungeon, to je easy. Tak mě portni, no. S tady, dívej, a pojď za mnou, follow me, tady jde za mnou kráva. Hele, pojď za mnou, follow me, jo. Tady tohle poznám, to je, tady jsem byl, jo, už jednou. Prostě follow mě. Jenom do tmy, jako jo? No, jenom do tmy. Neboj, mám torčky. Jsi super. Připraven? No, nebyli jsme tady už. Ne, za chvilku tam jsme. Teď to je tamto. Já vím, tam jsou věci. Ty tu jsme byli. Přímo tady? Já nevím, jestli přímo tady, ale... Přímo tady ne, ale jsou tam věci. Tam věci, to je pozitivní. Já se jdu aspoň na jízdy, jo, nepotřebuji. Jo, tam je cake, však, je. Yeah. Je, dobrý den. Dovej, bacha, je to tady ta zákeřna, jo? A kde je, prosím tě? Už to tady nebylo. Jo, ryby! Nice, ryby. Mám ryby a chleba. Je tam je zombík, jo, to seš ty. Oh, sorry. Já jsem zombík, okej, sorry. Sorry, že jsem tě, plete, jsem tě urazil, ne, teďka prostě, že budeš jak zombík. Kolik máš levelů? 22. Já 10. Okej, pozdravím. Já? Promiň. Proč jsi mi dal pozad kup? No, prostě jenom pleskl, ne? Můžu dát lomeno back, mě tady vůbec nebaví kam. Jo, dobrý, jsem tu. To je vůbec nebaví, prej. Já bych, tak pojď ke mně, porti se na mě a já chci se dostat nějak nahoru, máš nějaký plán? Jo, ježišmar, ty mě portu mezi vězně. Promiň, já jsem si toho Vietnamci jsem chtěl říct nejdřív. Nebo už nahoru. To je nějaký parkour, ne? Jo, aha. Jaký parkour? To se dá normálně jít? Dá, no, jaký parkour. Já myslím, že to je nějaký parkour, ne? Tak jsem to vůbec nešel. Proč jsi spustil vodu? Proč jsem v tobě? Chci tě dokoupat. Ne, já jsem tě nahoru, dě. Jo. Nikam nevede. Nero! My jsme pasti! Pomoc, se utopím! Neboj se, záchrana Nero je tady. Čekuj to, dám ti... Ne! Pomoc mi! Proč jsi to udělal, Nero? Jak to mám udělat, jak se mám zachránit? Torčku. Nice. Kopej! Já kopu dál! Ne, já mám srdíčko! Ne! Ok, žiju. Hoď mi tu torčku, Nero! Ty jsi vyhodil! Polo, já se dusím, pomoc! Nepo. Jak se dostane ven? Musím se proko... Kámo, to nejde asi. A budu se asi muset nechat zabít. Protože ne, dívej se, ono to jde, ale to... Počkej, ne! Dobrý, tak nechceš mě portnout? Ne, tam by to, tato port nebude do toho. Tak počkej, když dám lomeno back? Já jsem venku, jo? Je, já jsem se portl do toho dungeonu. Kde seš? Portni se na mě, portni se nebo? Tak kde portnout? Jo, jsem venku. Ok, nice. Jsem u Vietnamců. To jsou vězni. Tak vězni, dobře, a dal bych si ta nudle. Já bych si taky dal, no, já jsem si dal taky chleba. Dobře, a chutná to jako nudle? Jo, mi dal pěstí. Jak může chleba chutnat jako nudle? A mohli bychom, jako můžeme se už teďka nějak někoby porozlínout, kde bychom mohli bydlet. Můžeme jakože tak porozkoukat. Tak jo, tak já běžím, kámo. Počkej, nemám něco lítacího třeba, něco. Ne, já nemám právě, že mám tady, ne, nemám. Je tady něco? Tady aha, tady je prázdno, okej. Okay. Chci najít Lucky Block. Počkej, jdeme zase zpátky těm škorpionům. Já tam nejdu, jdu jinam. Okej, okay, tak jdeš jinam. Tak řekni, když najdeš nějakou prostě něco hezkýho. Dobře. A nebo Lucky tady Block. Kytičku. No, Lucky Block to najdu určitě. Asi věřím. Jo, tady nějaký... ta pás, tak počkej, tak kam půjdem? Já jdu teďka někam do zimního biomu. Aha. Jo, tady je tulák. Okej. Já přicházím. Já, jo, dobrý, teďka si tady jdu hezky. To vezmu. Já tady si ho prasata ty potřebuju. Slepice se neumí lítat. Ne, neumí. To je trapný. Ty jsi myslel, že jo. Ne, nemyslel, ale bych letěl prostě, už jsem našel slepice. Takže, proč neumí slepice lítat, to je trapný. Jenom tak jako popolítávat, no. No. Našel jsem věž, Raider, našel jsem tu rozhlednu. Já tu mám velký strom.
co, vadí ti něco? Mám tady rozhlednu. Můžete mi napsat, jestli chcete, abychom se zabedli v tom stromě a nějak si to ještě tady rozestavili, jak chcete? Tak jsem když tak vypo nebo home. Je to na vás, no to když tak najdeme. Okay. Našel jsem nějaký barák. Já našel Zeldu. Jo, Zeldu. No to je kukuřice! Ne, to ber, to je easy. Beru, kámo, beru. Ty pak budeme mít stejně farmičku na to. Aha. Je než klasik vesník. Vesnici. Jo, dobrý klasik vesník. Pojedím. Kámo, co to je? No nic, mám kukuřici. Já jsem něco našel, nějaký house. Ne, mravenci. A tady by se mohli ubydlat. Fakt? Našel jsem hnízdo! Hnízdo, rovno. Pojď, kámo, i tu hra, jsou tu hradby a hnízdo. Hned se to je portnu. Jestli není třeba lucky block. Se porozlídnu. Nero, pojď, mám hnízdo, rychle. Mám lucky block. Já ho zničím sám, jo? Okej. Okay. Nice! Co tam máš? Vesně nějaké brnění, sice není supermánské, ale brnění. I dobrý, no. Jo, Raidere. No. Kde jsi? Já tě nevidím. Tady, za tebou. Jo, nice. Čau. Potřebuji, jak se dostaneme tam. Takže pošli, kde si chceš zabydlet? Já jsem neříkal, že se někdo zabydlíme. To je naše hnízdo. No. A, tak jo, tak počkej. Jdem tam. Ty jsou tam bossy. Jo, ono už letí! Kámo, se bojím. Pojď. Oni lítej po nás, rychle, pojď, vyčořit to, rychle. Jde mi nějak bloky. Já tu kempím, kámo. Tak ne, jo, oni jdou po mně, oni bodají. Ježiš, tak to je trošku jačí level. Ježiši Maria, ježiši! Ne, je to trochu větší, tak je, tolik věcí to beru. Ukrad to? Mám ani, nejdu, jdu dovnitř. Mám vosu a neumím lítat. Co? Já nemůžu tu vosu lítat, to je trapný. Ta vosa nelítá? Ona lítá, ale mi to za ní nešlo lítat. Aha. No nic, ale rejdy odlákej, já jdu dovnitř. Sebral jsi nějaký věci? Ještě ne, teď jdu dovnitř, jsem kopu. Mám cukr. Já taky. Či... Kopu se tam. Koupeš? No to taky, ale kopu, tak kopu tam sem. Já vyhazuju nějaký věci. Oni bzučí. No to slyším. To jsou asi naštvané na mě. A ty kameny vyházím, to můžeš pozbírat kdykoliv. Mám česku, nice, mám tady nějaké brnění a vosy, spavnovací vajíčka. Tak to vyzbírej všechno. A mezím, skáču dolů. Ty už to vyzbíral? Vosa! Já ježiši, tady je trochu více a Raidere, I need your help. Běž, já běžím, já utíkám. Pomoc! Taky, já běžím pryč prostě. Čau, běž Raidere. Já jenom jakože kráčím pomaličku. Tady je prase, ho sejmu. Ti napěš. Běž. Oni lítají po nás? Ježišmarja. Tam to vypadá dobře. Kde? Tam je portál, kámo, tam taková hora. Jo, ale ty běžíš, počkej, tak já běžím za tebou. Já jsem se ptal lidi, jestli by chtěli v tom stromě, abychom se zabydleli. Okay. Proč tohle vosa furt letí po mně? Máš tam waypoint? Nějak? Já musím. Okay. Pro tě, prosím. Tak jo. Super. Mám pro tebe věci. A jaký? Dobrý nějaký? Já jsem to asi nevzal. Proč si říkáš, že máš pro mě věci, když to nevzal, ej? Počkej, ale jsem bral, já jsem blázen asi. Pojďme se podívat tady. Ale to oni mi to asi ukradli z inventu. Rozhlédneme se tady. Okej. Okay. Čekneme to tady. Jak ti mohli vlastně vzít z inventu věci? Já nevím, mě ukradli prostě. Dobrý, radši se přiznej a řekni, že jsi to nevzal, že abys tady... Ale já jsem to bral, možná jsem měl plný invent, takže mi to vypadlo. Jak ti to mohlo vypadnout, bys nesebral vůbec, kdybys měl plný invent. To je pravda. A možná to tě vyhodil. Je, tak to je pěkný, ale... Jo, no, tady kam to vypadá hodně dobře. Že bys měl dělat takový mega hrát a takové, prostě chápeš, dívej, tady prostě všechno. Prostě můžete napsat, buď v tom stromě, nebo třeba tady, nevím, tady. Aha. Tady je to taky... Kámo, jako... tady to je páhoně, tady je více těch hor. Vypadá to dobře, no to... Proč tam jsou torčky? Kde? Adam, kde jsi? Tě portnu. Proč tam jsou torčky? Ej, on tady už někdo putoval. Tady by někdo byl, ne ty vole? Kámo, nejde tady sám někdo. Ej, tady někdo musí hrát! Prostě... Já se doma je bojím. Jo, tak někdo hraje prostě. Tady hraje Herobrine nebo někdo, hej. Určitě jo, kámo. Já se bojím, je normálně. Tu s náma někdo hraje, ani o tom nevíme. Já to musím potom podívat, prostě, jestli někdo nehrál. A zapnu netka whitelist, prostě to, ty vole. Já to nechápu prostě. Kámo, tak to nevím, to se celku bojím, jakože. Já taky, že na tady jsme byli už, tady je lítací ta zahrádka. Fakt, to já nevím.
Ale pak to samozřejmě dobře. Nebo jsme to byli my, no, ani o to nevíme. No, to možná. Možná to ani nevíme, no. Jo, tady jaký týpek se to prochází. Kozavý. Ty jsou žížaly! Je. Já rozbiju tady ty. Veze prasata. Už jsme tady byli možná už, no. Ale bar to tu hodně dobře, tady by se dalo dobře zavypat. Proč je tady sakra rozkopané sklo? Ty jsi tam dal 100, waypoint? Dám se to teďka, čičím, já nemám ničím. Nebo spíš home, ne? Tady si můžu dát výstěch homeu, nebo? Ok, jo. Dal jsi to přímo na té hoře, kde jsme byli, nebo kde? Set home, počkej, invite home, ne, jo, mám by, já tam musím trochu daleko. A tam prostě tady, set home, 1, 2, 3, no. Ok, mám tady set home. Já to probíhám lesem. Ok, nabíhám, tak jo, já tady taky probíhám. Něco hledám. Koukám. Ok. Tady je sakura. Tak jo, já bych chtěl taky... Jo, Raidre? Ano. Mám tady portál do endu. What the fuck? Tady prostě portál do endu. Co tam dělá? Já nevím, to je čulo. Ty portnu, jo? Já jsem u sakury. Ok, takže ti neportnu. Prostě tady portál do endu, no. Tak si tam dej taky to, no. Ok, jo. Napiš tam prostě end. A jako můžeš tam normálně skočit tady do endu? Jo, přímo tady ten portál, já nevím, jestli tam skočit a nevím, jestli mi to jakože to. Jestli se budete moc portnout, tak radši nebudu riskovat. No, radši ne. Tady jsou mravenci. A je tady kámo, tady česky v nějakém houseu. Ale vybrané. Jakože zprázdný spíš. Ještě na závěr bychom mohli nějaký ten lucky blokáč. Jo, no, chtěl by to najít něco ještě, nějaké dobré brnění. Nějaké. A snad co najdem, no. Tady jsou slepice. Ok. Vám, že to nebudou ty splašené. No, ty vole, to by to zbavil, by se z jí nezbavil. Super. Bys běhal a ty vole. Tady jsou krávy. Krávy. Jsou to ty splašené! Yeah. Pomoc! Neportuj mě, pojď mi pomoc spíš. Jo, já hledám něco. Pomeletí slepice s kohoutem. Tak to užij. Já i kohout jako se nasral, jo, na tebe. Okay. Já budu schovaný. Chill. Tak jo, tak jen by to. Jsem schovaný. Je hrozný vedro. Oni na mě nemůžou, haha. Dobře. Jo, můžou! Nero. Ano? I need help, hodím je zvěstelé slepice. Okej, okay, já to zvládne, že ti věřím. Já si chci proměnit, rychle. Proměň se, Raidre. Rychle, už jsi velký. Ty tady jsou holky naháte. Co? Jsme v plavkách. No co myslíš, Nero? No tak oni tady jsou a jsou docela dobré. Po mi letí splašené slepice, to by to úplně jedno. Já tady užívám s holkama. Já běžím, kámo. Vězeň po mě jde, hej, mi dal přes držku teďka. Ah! Počkej, kámo, to nechápu. Já to nechápu. Zabil mě vězeň. Už jsme tady byli, nebo ještě ne. Ale každopádně jdu si hrát s holkama. Portni mě, kámo. OK. Zabil mě vězeň, vole. Si chceš jakože ke mně přidat, jo? Jo. OK, tak si chceš ke mně přidat, tak jo. Jo, kde tak jsou? Jo, jdem si s nima užít. Ty si vem jako chceš, já si vezmu tam tu červenou vlasku. Černou? Nebo červenou. Oh, to má dobrý hairstyle. A je moje. Ta žába tu proletěla. Jo, že to mi lakám. Chci tam tu. OK. Nemám si ty kytičky, ty vole, tam taká modrsna tu si. To je oblečená, no ale. A je to krutá. Počkej, já si pro tuhle, ahoj. Kámo, tak to je moje. Čus, holka. Holka, pojď sem se ve facku. Ježiš, tak to je dobrá. My tady spolu na sebe koukáme, my spolu flirtujeme, kámo. Já nemám kytičku, máš ráda flower? Ona nemá ráda žluté kytky. Já si myslím, že to tady mohli ukončit. Jo, asi jo. Taky si myslím, no. Tak ukončíme to u té sexy ženy. Ježiš, ale kámo, dobrá. Dáme s ní takový pozdrav. Hej, nevyplaší. Ona kouká na mě, ona se do mě zamilovala, jo! Kámo, je moje, hej. Proč si pouchl? Jo, je tu nová tu je. Jo. On se koupe, on je vedro, že jo? Tak nic, no. Tak jo, my doufáme, že se... Ona díky! Jo! Ona kouká na mě, ne na tebe. Hej, no, kytko. Dobrý, už stop, hej. Tak jo. My doufáme, že se vám video líbilo, pokud ano, tak určitě zanechte like. Brč. Hej, dám po zadku, jakože šípem. Dobře, no. Tam je další, blonďata, se sluchátkama. Fakt? To je dobrá. Prýš, jo. A jo. A my se teda těšíme u dalšího videa. Čus. Čus.